Dobrý den, já vás vítám u sledování tohoto videa. Dnes se společně podíváme na nový karbonový motorizovaný slidery s tím, že já teď tady mám vlastně 60 cm délku. To znamená, že zde již mám 60 cm slider, který je rozbalený. Na úvod jenom řeknu, že součástí jednotlivých těch variant je vždycky brašna a takovýhle penál, ve kterém naleznete ovladač pro tu elektronickou motorizaci, motor, řemen, napájecí kabel a RJ45, takzvaný LAN kabel pro propojení ovladače a toho motoru. Každopádně slider se vyrábí ve variantě 60, 80, 100 a 120 cm, to znamená, kterou variantu případně budete chtít zvolit, to už je na vás. Mně délkově vyhovují asi úplně všechny, myslím, že 60 je samozřejmě nejlevnější a 120 nejdražší kvůli materiálu. Karbon jako takový není úplně nejlevnější, ale v porovnání, co všechno musíte dělat s těmi kovy, s hliníkem a tak dále, to vychází de facto prostě výhodněji. To znamená, máme karbonový slider, toto je délka 60 cm. Na této straně povolujete možnost pohybu. Slider se dá teda používat i bez té motorizace. S tím, že tady pokud už motorizaci máte, tak je zbytečný nepoužívat, ale kdybyste třeba teoreticky pospíchali a museli něco rychle natočit, tak je zde ta možnost. Slider jako takový obsahuje parallax, to znamená, že vy vlastně můžete povolit tady tuto tyčku zarovnat a jak vidíte, ta hlava nebo prostě ten jezdec bude následně otáčet tím středem. To znamená, že jsou tam nějaký ložiska, který následně vytáčí také tu hlavu kolem dokola. Jakmile bych to otočil na druhou stranu, tak ten slider zase bude jakoby vytáčet hlavu zleva doprava při jízdě tady. Dá se to úplně vypnout tím, že zarovnáte zkrátka to otáčení také na střed. Nyní vám ukážu samotné zapojení. Součástí toho penálu, toho caseu, je tady takovýhle ovladač, opět s naším logem tady. Je tam joystick, klikací, je to takový základní plastový ovladač s funkcí zapnutí, vypnutí, RJ45 vstupem, dále 2,5 mm zdířkou pro napojení dálkový spouště, to znamená, pokud máte kameru, fotoaparát, která podporuje takový ten analogový signál pro vyfocení, tak zde zkrátka můžete napojit káblík. Některý máme na webu a pokud máte nějaký speciální vlastní kamery, tak to lze použít. A následně tam je USB-Cčko pro ty, kteří by se rozhodli napájet ten ovladač z powerbanky, tak je to možné. My k sadě dodáváme vždycky v rámci akce buď nějakou baterii nebo zmíněnou powerbanku. Baterii standardu NPF vložíte také do toho ovladače a následně ze spoda zapnete joystick. S tím, že vám to tam píše nějaký základní nastavení, k tomu se ještě vrátíme. Samotnou motorizaci musíte nasadit z boku na ten slider. V tomhle případě tady koukám, že se to nasazuje takhle pod to logo Filmtechnika. To znamená, že tady takhle jakoby ze spoda nasadíte ten motor, který bude jezdit společně s tím sliderem. K tomu použiju tady přiložený inbusový klíč a 4 šroubky. Dva ty inbusové šrouby si klidně tady můžete nechat, protože jsou tam pouze jako náhradní. Nyní si tady nasadíme řemen, otočíme slider opatrně takhle a vezmeme přiložený řemen. S tím, že vlastně jediná matoucí část celého tohohle procesu je, že musíte vzít také ten řemen a úplně ten největší střed řemenu také vezmete a obmotáte ho takhle kolem toho středového ložiska a následně kolem těch dvou plastových ložisek. Tady jak vidíte ty dvě plastové ložiska, tak vemu střed toho řemenu, podložím ho a následně vnější stranou ještě vezmu také ty dvě postranní ložiska. Jakmile to mám udělaný, tak si ten řemen také natáhnu a po stranách povolím tady tyhle ty malé šroubky. Úplně povolím, nasadím tam takhle ten řemen a upevním to pomocí těchto šroubů. Na druhé straně tedy udělám to samé, s tím rozdílem, že na té druhé straně to trošku upnu trošku více. Nemusí to být nějak na sílu, ale zkrátka, ať vidíte, že ten řemen je napnutý.
Výborně, ten řemen je o něco delší, než bych potřeboval, takže bych si je mohl ustřihnout, případně to můžete prostě nechat být. Nyní zapojím ten kabel s tou koncovkou RE45 do té motorizace, tím budu napájet ten motor a můžeme jej následně ovládat. Slider má na sobě 3/8 závit s tím, že je to pouze jenom redukce, to znamená, že to lze vyšroubovat a budete mít pod tím 1/4 závit. Tím pádem můžete vlastně použít skoro jakoukoliv kulovou videohlavu, jakoukoliv zkrátka hlavu. Vložím tedy foťák a jednoduše pomocí té kulové hlavy si vyberu úhel, ve kterém třeba zrovna chci natáčet. To znamená třeba něco v téhle vejce. Utáhnu si tu kulovou hlavu a propojím tady slider tím kabelem. Na spodní části toho ovladače si tady zapnu ten slider, píše mi to, abych si nastavil set point A s tím, že jedu ze strany na stranu a nastavím si tu prvotní pozici. Jakmile si ji potvrdím, nastavím, tak stačí zmáčknout středový joystick směrem dovnitř a následně mi to píše, abych si vybral set point B, respektive to rozpětí, to, kde chcete, aby vám následně ten slider jezdil, to je na vás. Já bych chtěl, aby to dojelo tedy do konce. V momentě, kdy si nastavíte bod A, bod B, tak vám to nabídne 4 různé funkce. Jedna je live motion, to znamená pro pohyb na video, okamžitý pohyb, není to časozběr, je to zkrátka, že to může jezdit rychlosti, kterou si nastavíte, ideální pro nějaký rozhovory, pro točení detailů, zkrátka funkce asi nejpoužívanější na to video. Do ní, když se opět prokliknu středovým zmáčknutím tlačítka, tak máme buď automatický režim nebo manuální. Já vejdu do toho automatického, ve kterém nastavujete, jak dlouho chcete, aby ten záběr trval, to znamená duration. V mém případě tady se píše, že mi to bude trvat ten záběr minutu a 0 vteřin. Já se do toho prokliknu a upravím si minuty na 0. S tím, že tady vteřin, kolik vteřin mi bude trvat ten záběr, bych si nastavil třeba na těch základních 14, co tam je. Následně tam je funkce, která se jmenuje ramp a ramp se to píše. A to je to, že jakmile ten slider dojíždí do konce, zda chci, aby jakoby zpomalil a zase se rozjel. Můžeme použít, aby to nebylo tak cukaný, takže Y jako yes, jako ano. A následně tam máme funkci loop, neboli nějaké zacyklení, to znamená, že tam bude zkrátka pořád cyklus toho, že to dojede na jednu stranu, na druhou a bude se to také vracet, takže opět yes. A startovací pozice bod A, bod B, je to úplně jedno, dáme bod B a dáme start. Teď když se podíváme, tak ten slider mi bude jezdit ze strany na stranu, se jakoby také zpomalí a následně se vrátí zpátky. Co je velice zajímavý, je, že on je úplně tichý, respektive úplně tichý v momentě, kdy by byl na stativu nebo na nějaký ploše, která není takhle dutá jako deska toho stolu, tak v ten moment teď jste slyšeli, jak se pohnul ten kabel, dokonce možná budete slyšet chlazení toho světla, který má aktivní větráček. Ale slider jako takový byste slyšet neměli. Cítím samozřejmě jeho vibrace, to znamená, když ho položím na stůl, tak může znít, že vydává nějaký zvuk, ale jakmile by stál na stativu, tak jak má správně stát, nebo případně na tom stole, ale jenom bych si podložil ty nožičky, tak velice zajímavý ještě je to, že to nějak nemá tendenci ten střed takhle jako cukat. Že když se dívám fakt na ten záběr po celou dobu, tak tam se vůbec nic jakoby nehýbe.
dlouhým držením toho středového joysticku se vracíme v tom menu zpátky. Takže se vrátíme na opět ty čtyři různé funkce. Funkce časozběry, když se proklikneme do timelapsu, tak máme funkce časozběru s tím, že tam nastavujeme expozici, tím je myšlený, jak dlouho se vlastně jakoby bude fotit ta fotka, na kolik máte nastavenou uzávěrku. Dále tam máme délku, v tomhle případě tady máme 0 hodin, 11 minut, 58 vteřin. Jakmile to chci změnit, tak vždycky se do toho jen také prokliknu, rozsvítí se mi třeba v tomhle případě ty hodiny a zleva doprava přidávám nebo doleva tady ubírám. Jakmile zmáčknu joystick zase, přeskočí mi to na ty minuty, doleva ubírám, v tomhle případě už mi ubírat ani nemůžu, prokliknu se opět na vteřiny a můžu ubírat nebo přidávat vteřiny. Jakmile to zmáčknu znova, tak se mi to celý označí modře, to znamená, že můžu pokračovat v tom menu dál. Vlastně bude přejíždět ten slider z místo na místo. Tady máme nastavený 2,7 vteřin. Frames, kolik tam máme snímků? 240 snímků děleno prostě počtem snímků, kolik budete dělat to video, jestli 25 oken, tak prostě si to vydělíte, v tomhle případě to bude nějakých skoro 10 vteřin. Následně tam je možný si nastavit časovou prodlevu a startovací bod B nebo zase opět A. Jakmile se z toho prokliknu zpět, u té funkce timelapsu je zajímavý používat právě ten remote kabel analogový, to znamená kabel, který si propojíte s vaší kamerou, s vaší zrcadlovkou tedy, a ona bude následně analogově posílat stejně jako nějaká dálková spoušť signál do vaší kamery, vyfotí snímek, posune se, vyfotí, posune. Zkrátka klasický časozběrný video. Resetování bodu A a B, nic zajímavého. Teď jsme si akorát zkazili to nastavení. To znamená, budu muset přejet opět na bod A. To rozpětí si můžu klidně nastavit, takže bod B budu mít teď tady uprostřed a dál to prostě nepojede. Teď není důvod, proč bych to dělal, ale může určitě být nějaký případ, kdybyste tuhle funkci využili. Pak tam máme nastavení, možnost změny jazyka z angličtiny na čínštinu a v poslední funkci je resetování do továrního nastavení. Když se vrátíme tím joystickem úplně na začátek, tak tady máme vlastně možnost nastavovat ty jednotlivé funkce. Další věcí je, že ten display teda ukazuje, kolik procent baterie nám zbývá. V tomhle případě mi to teď skáče mezi 76 a 77%. Pokud u nás již třeba nakupujete a máte zkušenosti s naší značkou, tak bych určitě doporučoval tady tento slider kvůli tomu, že z mýho pohledu se jedná úplně o identickou kopii s tím, že je tedy cenově dostupnější a přijde mi úplně skvělý. Pokud budete chtít, tak určitě dejte odběr na náš kanál a sledujte tady další recenze, testy. Já vám tímhle tady ještě jednou děkuji za sledování a zatím se tady mějte.